Tady má, počkej, tady má takový jo, bílý, ze spoda jo, bílej, má tady bílý takový značku. Na botičce. A pána ti tuhle. Malou? Ještě ukažte mi, jsem do mobilu pro tu moji holku, že jí to musím poslat hned, až se vrátíme. Tak ty k nám půjdeš, ty jsi nejtmavší, Pojďem, no jo, že máš hezký ksichtíček, no jo, to Ale vize, prosím jo. tě. A ona je, tato je taková, tahleta mrňavá. To se říká, že poslední psy jsou nejmenší, poslední No, narození. tak tamhle ta byla první. Ale děti. Tahle ta byla nejmenší poslední. Ale to jak je chvíli sama, jak nemá kolem sebe segry, tak začne kňučet. Ona potřebuje Ona potřebuje. Vy ji taky rozeznáte? Rozeznáte je? No. Super, no. To je to takový to. A to já jsem si myslela, že já jsem si myslela, že ta maminka se jako bude bát, když cizí člověk šáhne na ty její pejsky. No, jsem ráda, že to mám. Když k ním moc leze ten Yorkshire, tak to jo, to jako ona jí odhání, jo, ale lidi nevadí. Lidi vůbec to. Jo. No jo, pojď tím čumáčku. Můžeš. Tahle to, já nevím, která to je zase. Co? Tohle je hezká taky. Ta nejmenší je která, Rouši? Tady ta. Tahle. No ta byla nejmenší, no, ale Jo. už nevypadá nejmenší. Ona totiž tahle ta